Tak Tomáš Pešír, Tome, hezký model? Jo, dobrý model, tak teď chodím po Praze. Prosím, Tomáši, 3 góly dneska v zápase proti Zbraslavi, Kopanina 4-1 vyhrála a víceméně to, co jsme každý týden omílali a po čem jsme tak nějak toužili a chtěli se k tomu dostat, záchrana je definitivně tady. Takže pocity z toho asi pěkný. Tak celkově z těch 6 zápasů pocity pěkný, protože kdyby jsme po takovéhle sérii sestoupili, tak by asi něco nebylo v pořádku. Já osobně už jsem se divil, že ta záchrana nepřišla dřív, ale dneska jsme tu měli Zbraslav a to byly povinný 3 body. Když jsme dostali první gól, tak jsme se zvedli, 4 jsme dali a myslím si, že zasluženě jsme vyhráli. Byl to příjemný zápas takhle na závěr proti týmu, který možná sestoupí, ale tak jakoby červen, sluníčko, 4 góly. Užili jste si to? Já myslím, že příjemný zápas to byl hlavně tady pro štamgasty, co sedí pod tou pergolou. Pro nás moc příjemný nebylo, protože v tomhle horku už je to moc. Jo, speciálně pro nás starší hráče, ale o to sladší naše vítězství, že i v takovémhle horku jsme to dokázali. Ty jsi se 3 góly zcela jistě dostal do čela střelecké tabulky Kopaniny, odkud tě asi těžko někdo sundá, takže máš to radost? Tak já doufám, že už mě nikdo nesundá a samozřejmě radost toho mám, ale jak říkám, tohle to je důležité, že jsme to dotáhli, protože já jsem sem přišel s nějakým cílem, s polím. Příprava nevypadala nic moc a teďkon vlastně na skoro na konci sezóny můžeme být spokojení, protože ten cíl byl záchrana. Já koukám teď momentálně na Vršovice, protože si myslím, že jsou obor před náma na 4. místě a bych rád přeskočil a chtěl bych skončit na tom 4. místě. Což je, připouští, že si docela bláznivá tabulka, že jsme do předposledního kola hráli o záchranu, ve finále jsme skoro na stupni vítězů. Je to bláznivý, taky proto jsem řekl ty trenérovi hebou se mu, že jestli příští týden začne přípravu znovu, že chlapci víte, jak to vypadá v tabulce, musíme se o to poprat, tak už asi omdlím, ale naštěstí on příští týden asi nebude, protože má nějaký reprezentační sraz, takže asi to bude říkat výjimečně trenér Šturma. Takže finále je slovo nad sezónou, Tome. Hrál si půl sezony, ale ve finále se dostočil tam, kam jsme chtěli, takže závěrečné slovo. Já jsem maximálně spokojený a chtěl bych vzkázat fanouškům a přátelům FC PK, že jestli mě nezavřou, tak příští rok bych tady hrál zase rád. Já jsem se tomu na to ani nechtěl moc prát, aby jsme neřekli, že ne, tak to je moc dobrá zpráva pro celý klub. Jo, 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 to je asi dobrá zpráva a dobrá zpráva pro mě, teda jestli budu na svobodě. Pro manželku doufám, že taky a děkujeme. Jo, díky, mějte se a doufám, že příští rok se vidíme. Díky.